Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl Rozkecána, kde jsem třeba 16 hodin stavoval vyjebanou kameru, že vás zdravím. A, se mnoho, se mnoho, a ještě Kovačič dává góly. Víčo, ale začal dávat góly, mě tady kamera natáčí nohy, vole, místo to, aby natáčal. no tak ale, ale zdravíme vás, vole, lidi, nazdar. To Co velmi tři... nevulgární úvod. Jo, v klidu, tam nebudou bež žlutý dolar. Hele, co jsem chtěl říct, tak pozitivní zpráva je, že jsem se s někým sadil o Olma. Já to tady potřeboval říct, tak to potřebuji najít. Jeden uh, se jmenuje uh, generál Pavel. <laughs> Není to náš prezident, <laughs> je to generál Pavel, se jmenuje tady na Discordu a on nechtěl, abych říkal jako, jeho reálný jméno, že chtěl říct to, nebo vlastně ani neřekl, že nechce, aby ho říkal, ale spíš mi řekl, že se jmenuje generál Pavel na Discordu u nás na Hero, tak, tak říkám, tak OK. A druhý se jmenuje Ondra, nebudu asi říkat příjmením, že jsem se neptal, jestli můžu říct nebo ne, takže říkám Ondra, ze kterým jsem se vsadil, že když prohraju, Uh, tak mu nebudu posílat desítku, ale nakoupím merch Liberce v hodnotě 10 tisíc, tak jsem mu slíbil, že když prohraju, tak uh, půjdu do obchodu merčovýho Liberce a nakoupu tam věci za 10k a hodím pak Rysko na fotbal netradičně. Takže s těmahle dvouma jsem se vsadil a ještě mi Psa, uh, psalo, psalo jakoby víc lidí, kteří si chtějí vsadit s tím, že komu jsem neodepsal, tak, uh, tak jim pošlu, tak jim pošlu normálně, normálně ty podmínky, protože pak nechci někde běhat a z někoho to vytahovat, že mě to dá potom nebo něco takového, protože vím, že vyhrou Takže klidně mi napište, já mám normálně zprávu, kterou vám jakoby jenom přepošlu zpátky, když s tím budete souhlasit, tak souhlasíme, když souhlasit nebudete, tak žádná saska není, to je docela jednoduchý. Takže takže, takže tak, ale každopádně dvě už jsou online, takže se tímhle i veřejně zavazuju že když uh, Olmo to překoná, máme to nastavený tak, že musí dát uh, 19 bodů v Lize mistrů plus Lize. Protože Gundo měl 18, mm -hmm. měl ligu, my, my jsme dali pryč kopadel Ray, aby to nedal někomu ze čtvrtý ligy, tam prostě 8 bodů, že jo, za zápas. Takže to je jenom Liga mistrů a Liga a není, nej, nej tam ani super pohár, ani žádný, nevím, vole, co mistrovství se tak klubu a podobně. Je to prostě jenom Liga mistrů a jenom Liga. Takže tyhle dvě soutěže, Gundo měl v nich 18 bodů, to znamená, že Olmo musí mít 19, aby vyhráli. Takže tak, takže první, to je, to je dobrý. To bychom mohli dělat častěji z tyhle sázky s lidma, když někdo bude chtít. <laughs> Ale stávka s generálem Pavlom má úplně rozsekal, a to má úplně výkonají. <laughs> Jo, já taky. On mě napsal normálně, normálně jeho jméno, že jo, ale pak mě právě říkal, že je generál Pavel na Discordu. Já říkám, jo, tak, tak, styl, že jo. Ako je pravda, že generál Pavel je legenda tohto Discordu? Fak? On se to sem tam tak objaví, jo, dá nějakou takovou hlášku štýlom okay. generál Pavel a je to okay. fakt velmi Styl, styl. Tak pozdravujem, pozdravujem Páju. <laughs> pozdravujem Páju. Řekl bych hodně štěstí, ale hal bych, tak to říkat nebudu. <laughs> je to tak. Přesně, nebudem si ty hát, ne? Přeju ti hodně štěstí no, ve všem, každopádne. kromě týhle sásky. To je fér. <laughs> Každopádně, komu se strelecky darí a možno i on prekoná teda ty čísla uh, pána Ilka Gundogana, uh, je Kari Havertz, který teda strelil čtvrtý gol v Premier League, to tak hádžem do, do eteru moju sásku. Pre Havertz je to teda už 7. gol v všech soutěžích a 20. gol jako hráča Arsenalu, s tím, že teda Keď sa pozrieme na Haverca ako na, na jeho čísla v roku 2024, tak aktuálně teda 24. najproduktívnejším hráčom, čo týka strelených gólov, iba OK, takže strál, co môžeme povedať, čo samozrejme stále ešte nie niečo, z čoho by sme možno mali robiť nejakú vedu, ale tak možná možno na porovnanie rovnaký počet gólov ako napríklad Mohamed Salah. Mm -hmm. střelil o gól menej ako napríklad Alexander Alexander Isak, strelil o dva góly menej ako Oli Watkins. Luky, ty vím, že nejsi nějaký velkým fanoušekom Haverca a my hmm. se ještě o Havercovi budeme trošku bavit na hero, ale že už tě presvedčil, že může být útočníkom číslo jedna v predsa Pracovná, jakože fakt, dajme tomu, že už skoro rok páli hmm. a hrá velmi dobře. Souhlasím. Jakože bez sporu vůbec nebudu rozporovat, že hraje dobře. To je jako jednoznačný mm -hmm. a, a má jako můj veškerý respekt za mě, jako hraje fakt výborně. A... Tak u Haverce si nikdy nemohl kritizovat Workrade práci pro tým a tak. To byly vždycky věci, ve kterých on byl perfektní a, a já mám rád hráče, který jako uh, mají v sobě tohle, že prostě jako makají pro ten tým, ale, ale na druhou stranu není zase žádný tajemství, že jsem nikdy Haverce nepovažoval za toho top, top hráče a to se zatím jako nemění, ale samozřejmě se to může změnit na konci sezóny. So, ale teď teďka je skvělý, je fakt skvělý, má zatím výbornou sezónu, uh, No, ale do té sázky bych šel klidně znova. <laughs> Takže, okay. ale, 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 souhlasím, ale jako, že je fakt, fakt, super, uh, letos mu nemám absolutně co vytknout, hraje výborně, má velmi jako dobrý výběr místa, furt jakoby, zůstalo mu to, že, že, maká pro ten tým, ale zároveň je i, je golový, je fakt velký přínos pro Arsenal. Jestli by on měl být jako ta, ta čistá jednička v útoku, na to potom mě dostaneme odpověď na konci sezóny, ale mm -hmm. podle mě, ať už bude ta odpověď jakákoliv, tak sezonu Haverce se budeme hodnotit velmi pozitivně. I kdyby odpověď byla, že nemůže být, tak stejně si myslím, že tu sezonu budeme hodnotit pozitivně, protože už teďka má ten náběh jako fantastický. Mm -hmm. Víš, Asi a, myslím, a, to, myslím, a to, že, právě... že jako nemůžeš být jednička, neznamená, že nemůžeš hrát třeba na uh, vedle Odegarda, Víš, jak to myslím. Mm -hmm. nebo, nebo na pozici o místo ní, že on moc často zraněný není, ale jakože. Že prostě to, že kdy, i kdyby jsme si řekli, že že on by neměl být útoční číslo jedna, tak to vůbec neznamená to, že on nemůže hrát tu pozici pod ním. Mm -hmm. No jasno. Která si no, jasno. myslím ob, obecně, já, si, já jsem furt přesvědčený, že tahle pozice mu sedí víc než než ten čistý Ale paradoxně odkedy začal hrát v útoku, tak právě odtedy začal podávat takéto výkony a paradoxně mm -hmm. tedy je takto gólový a takto produktivní a je. máme na něho víc slou chvály jako slov kritiky. Já si myslím, že právě na Haverca aktuálně nemůže, veru, nikto nič vedá povedať, ale co se stretává s kritikou, tak je teda Gabriel Jesus a to zřejmě bude aj důvod príchodu nového útočníka, který ano, možno posadí aj právě Kaja Haverca a automaticky, už jsme to viackrát spomínali. Luky Viktor Gjokereš, 11 zápasov, Cipič. 12 plus 3, pozdraví Osimhenovi do Turecka. Mm -hmm. Toto je ten hráč, o kterého se budou být všetci v letě? Jednoznačně. No, takhle, jednoznačně. Jednoznačně, pokud udrží ty výkony, který má teď. No, samozřejmě, ale 12 plus 3, Neto jeden ta zápasu jako... To je extrém, ale samozřejmě, pokud skončí s 20 a na konci sezóny, tak chápeš, tak se o něm být nebudou. <laughs> Víš, no, jakože, Ale pokud si udrží tu formu, kterou má teď, která neuvěřitelná, to je úplný úlet, tak se o něm budou být úplně všichni, no to je jasný. Cenou ke 120 milionů a jdeme hmm. na to. Viktor Giochereš, a právě ty týmy, jako. Ako Arsenal, možno právě Chelsea, která nekoupila útočníka, už jsme se o tom bavili, že či vůbec toho útočníka budou kupovat, možno, možno Barcelona, by mohli mít záujem právě o, o toho hráča. Nekamu. Myslíš, že Barca ne? Proč? Ne, kámo, tak leva tam pálí jako svině, plus 120 milionů je pro ně úplně unreal. Je tam a taky jeden point, budeme se o Barce bavit primárně na hero, ale je to taky point, který teď ti možno a zmeníš názor. Mm. Za chvíli budu volby v Barceloně. <laughs> ale <laughs> Za stejně. chvíli budu volby ale, v Barceloně, ale, i kdyby, i kdyby Gio není fotbalista, který ti vyhraje volby. To není Mbappé, to není Haaland, to není Bellingham. On je Myslíš? fantastický, fo mm, já si myslím, že on je fantastický fotbalista, ale nemyslím si, že že ten, že je to někdo kdo by ti dokázal vyhrát prostě volby, no. Fur, fur hraje portugalskou ligu prostě, a není, víš, kamo, kdyby to byl Brazilec? Tak jo. <laughs> Ale já, já si nemyslím, že jako je to tak jako marketingově a politicky zajímavý hráč, že by ti dokázal vyhrát ty volby. Jako byl třeba Neymar, víš? Aha. Jako to je dobrý point, že on to vlastně vtedy vyhrál na, že si to postavil, že dávno, dávno hmm. si to postavil na Beckhamovi, potom koupil Ronaldině. <laughs> jo. Ako Beckham a Giokereš je asi trošku zásadný rozdíl, Víš, právě, to se asi zhodněme. Právě, toto to je prostě, Beckham je fakt jakože politicky marketingově dokonalý hráč. Mm -hmm. Gio je prostě fotbalista jenom, no. A jako Ale za čistý... na druhé straně, keď ho trošku viacej hype, ten Fabricio, to je tam pravidelně postuje, koliko Giokereš už dal ty kolo. Ale samozřejmě, a to číslo nepostal, bude tých fakt, dá... 40, 50. Jo, pokud jich dá 50, tak potom jako asi i on už by byl jako fakt ten jako zajímavý, no. I, i z té politické hmm. stránky, ale z fotbalové stránky jako to jednoznačně a na druhou stranu víš zase leva má fantastickou sezónu. Zatím. Hmm. Je to, co Barca by vlastně potřebovala, že Gio Kereše, víš, jako, že pustíš toho levu pryč, když teďka hraje takhle dobře, tak je otazník. No samozřejmě leva má svůj věk, že uvidíme, jak to bude na konci sezóny, ale co když leva skončí s 30 goláva? který si říká, <laughs> no, ako... víš, jakože, tak si řekneš, tak jako možná to ještě potahá, že jo? Možná ano, možná ano. A táhají to je ostatní, budeme hmm. se o tom bavit. Inak keď jsme už při těch střelcoch, tak uh, Mateo Kovačič dal dva góly <laughs> za Manchester City, celkovo teda už dal tři góly za sedem zápasov, to je fakt něco neuvěřitelné, my jsme to tak trošku rozoberali před podcastem, to je fakt jakože extrém. Mateo Kovačič, to je doslova, že se ustrelil, můžeme povedať. Úplně. Kámo, já se, já, já kolik on má letos golu? Tři, ne? Nebo už má čtyři? Tri, si... v Premier League má tři za sedm zápasů. OK, takže ten, ten třetí byl teďka. Kámo, myslím si, že jich nedá... Čtyři. Jdám... Že nedá více čtyři, jo? No, to, to je taky návrh na stávku. Že vlastně už nedá ani jeden do konce sezóny. Tak to, já, tak to já si klidně vsadím, to já si myslím, že jeden dá ještě. No a já jsem právě chtěl jít do toho, že ty pověš, že nedá. Jo, aha, ne, to ne, to ne, to ne. To si myslím, že dá, ale, ale myslím si, já jsem, já jsem chtěl říct, že si nemyslím, že dá více jak pět, že jako třeba dva by ještě dát mohl, ale že více jak dva určitě nedá. Jakože tím jsem si jistý. To znamená, že... Vole, že ty... No, že, že jako více jak pět gólů mít určitě nebude, že prostě nedá šest, maximálně pět. A, a to jenom kvůli tomu, že si teďka jako za to ústřelo, že jo. On samozřejmě má lepší pozici teďka, protože není tam. Rodry bude hrát víc pravděpodobně, jo, bla, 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 ale, ale stejně kámo, nevěřím tomu, že by, že by dal víc gólů. Tak spojíme to... ho účinkovaně, uči... no. tak vlastně v Chelsea má 6 gólů. Ale za Hráč v Rálu Madrid má 221. No, právě no. <laughs> V Reále má 3, v Interi Miláno má 8, v Dynamo Záhreb má 7 a v City má právě 6 gólov. Jako jsem povedal, 3 v Premier League no. střel za těch 7 zápasů. No. Ale jakože, jakože šel nahoru, to je jako jednoznačně. On po, víš co, Pepek z něho dokáz, dokázal vytáhnout jako mnohem, mnohem víc, tak jako z Gunda prostě udělal, že fakt gólový hráč. To Gundo jako nebyl předtím vůbec golový hráč, než hrál pod Guardiolou. A ani na začátku mm -hmm. pod Pepem nebyl gólový, on to z něho vytáhl on. Ale nemyslím si, že v Kovačičovi ten potenciál je. Já si fakt myslím, že maximální počet golů, který dá, je pět. Že, dá, že třeba jeden, dva do konce sezóny ještě, ještě jako dá, ale víc. Ale už v Premier League nebo v rámci všech soutěží? Ne, v Premier League, tak jako může se ustřelit někde, jako že víš co. Uh, může hmm. se ustřelit někde. Víš co, v té se je to takový, že chápeš, teďka hrál ze Slovanem Bratislava jako nic proti ním, ale víš co, není to úroveň Manchester City. Takže víš, a taky, takovýhle zápas tam ještě nějaký budou, pak ti přijde v FA Cupu nějaký tým ze čtvrtý ligy a můžeš. Ale v Lize, když, i kdyby jsme dali Ligu plus vyřazovací část Ligy mistrů, klidně, tak tam tak si nemyslím, že bude mít víc jak pět gólů. iba vyraděvat tu fázu. Jo, iba, protože ty tam v té skupinový, mm. skupinové tam budeš mít právě ty jakože fakt louký týmy a, a, tam, tam komu to může uletět, jo. Mhm. Mm ok, ok. No a strelecky se darí i Scottovi uh, McTominayovi. Yes. Uh, McSauce další gól. Tentokrát dal gól proti komu? Já ja jsem mm. si takový vytíhal, takže hľadal som, že hledal jsem. Jsi zajebal, víš, nejlepší... že, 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 dal, že dal gól proti komu? <laughs> uh, proti komu uh, komu. Já <laughs> jsem <Jo, jo>. uh, <laughs> ja si hledal také, že nejlepší ofenzivné trojice uh, Neapola. Mm -hmm. No a před 35. rokmi tam mal neapol, že Maradonu, samozřejmě, mm -hmm. který tam vytvoril trojicu, takzvanou, že Magica, alebo Magica uh, s Brunom Jordanom a Karekom, mm -hmm. a, no a dnes tam majú prostě krále Lobotku a dvojicu McTominay Lukaku a začal... <laughs> Ty body jakože fakt zbírají, Lukia, jdu na ten titul. Samozřejmě sedím zápasou. zápasov. <laughs> já už to posíval, ale ty víš, vole. na <laughs> říkám, vole, Mexos, vole, my, my vyhraje ten titul, ještě je tam šel, vole. No. Já Lukaku 3 plus 3. na Lukaku je bůh, kámo. Máme nějakou sázku s Lukakem, nebo ne? Já mám pocit, že jsme se sázali, nebo ne? Nebo jsme jenom sázali jsme krize... se na počet gólů. já mám, Aha. že nedá víc jako 20, myslím. Ty pičo, no tak on dává asistence, kurva. <laughs> Píči, no, ale to je jedno, ale mně stačí ten titul. Ale ne, já i, i, tak, i tak věřím, že by tě, tu 20 tam nějak mohl dát, ale piču, už to bude těžký, no, protože už je docela dost té sezony jako pryč. Ale jakože a... stále se ustřelit může a ne, a po, fakt po tom úvodě, který tam mali, že tam, tam nějako prehrali tak škandalozně vela, no, tak jakože... <laughs> to tak, Mexos Přesně. Hm, ne, ale kamo, jako, jakože jak to jmenuje, to tam extrémně sedí, že jo? Jo. My tu je... máme fanoušika Neapola, mm -hmm. uh, Gia, ten pravidelně nadává na jeho techniku. A taky dobrý, tak to je jak kdybys <laughs> na, nadával na to, že, nevím, volím, Mata umí hlavičkovat. Mm -hmm. To se jako nezmění. Ale myslím, že pod kontem to může být prostě, jakože nejlepší verzia, jak to Ale Hele, na jakém tam hraje postu, ta... je tady Gio nebo ne? Uh, Gio tu asi aktuálně uh, online nie je. Mm. Zajímalo, na jakém tam hraje postu, víš? Tak... Tak hrává tam uh, Lobotka a v poslednom zápase, teda si to musím overit, to tam nastupil vedle něho, už, už si to rých, v rychlosti pozdravím, nemám to nachystané, uh, Neapol, komo, tak nastupil tam uh, Lobotka, Angisa a právě Mektominej, čiže zrejme tam desítku. mal tu volnost, že má zřejmě tu volnost nastupovat do tej, uh, tej druhé volny teda. No. Jo, jo, a to je přesně ta jeho pozice, kámo, tom, o tom mluvíme jakoby... Prostě, že on nepatří do té dvoučilní zálohy, zálohy, tam je úplně zabitej, tam je jako těžce podprůměrný, ale kámo, dej ho na desítku a ten týpek ti bude dávat góly. Mm. A ještě v kombinaci s Antoniom Kontem. No jasně. Ale i, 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 kdyby ne, tak on, on ve Skotsku ty góly taky dává. Kámo, kolik si myslíš, že dá McTominay gólu v Neapoli letos? <laughs> Může atakovat desítku, podle mě. To je real, no když že nehrajou ty evropský poháry, no. No, nehrajou. Ale tu desiatku v té sérii A podle mě můžu atakovat, nebo taky soutěže, by to asi no, mohlo tak No tak povrát. ve všetkých, tak tam máš už jenom tu, ligový pohár, že jo. No, vlastně ano, to je pravda. jako no, tak, tak kdyby to bylo ve všetkých a dal si k tomu repre, tak si myslím, že těch se dá určitě. Aktuálně má teda jeden pohár, jeden gol v talianskom pohári a jeden v série a, a 10 do dohromady podle mě strelí. A dva za ještě. A dva za repre, no, tak to už. Jako kdyby to bylo i z tak, tak určitě, jako no. Mm -hmm. Už má teďka 4 víc, mm -hmm. co? Mm -hmm. Dával Portugalsku a Polsku dával gola. A to ještě nás čeká vlastně teraz reprezentačná prestávka a ještě potom jedna někdy v novembri. Kto kludně se k to nemůže odstřelit, tak věme, že on tam raz atakoval na lepšího strelce, alebo něvím, na nakonec jim ani nebyl nejlepším střelcem. strelcom. Já, on, byl, on byl, mám pocit, čarovaný s Ronaldem. Nejlepší střelací kvalifikace. Velká věc. Prostě, to je to je fakt uh, jedna velká legenda. A už se těším na výlet do Neapole, jak si kupím to se drezem. Yes, taky, taky. To musíme jít spolu, <laughs> tak, po, tak nepojedem ty vole. Jo, pojďme. A chcem teďka, nebo si počkáme? Ty zase nebudeš mít radost z toho titulu, když jsme se vsadili, viď? <laughs> Proč bych som nemal radost z titulu, kámo, <laughs> No, tak vole, tak vole, nechceš to se čtvrtý rok v řadě prohrát, vole. A, ale pojďme, tak tu na Apple, dejme někdy, já, já jsem ready, bych jel. Jo, pojďme, tak jo. můžeme to spojit z kľudne i s Hero komunitou, pojďme no, určite, na Určitě, určitě, určite, abych to, to taky spojil, tak po, počkej, tak jaký zápasy je, no to vybereme potom, vybereme to na Hero. Vybereme, vybereme to na Hero, vybereme, vybereme to na Hero, aby sme to, to na hero. tím jako nezaťažovali YouTube komunitu. Jo. No a ještě taká teda další ďalšia, ďalšia věc, že velkou pochvalu dostala i Steny Lobotka od Fabregasa, který povedal, že Lobotka je fantastický hráč na své pozici jeden z nejlepších na světě. keby som mal v týme 11 z vyhrál vyhral by som titul. To, to je iba úvod sezóny a hmm. ono čo chvíľa to fakt potom podľa mňa. Pamiętate si na ten výrok z Alexa Fergasona, kedy povedal, že dajte mi z a 10 polien dreva, já ja vám vyhrám <laughs> vyhrám ligu. Ešte nie sme tam s lobotkom, ešte no, tam nie to, sme to, s Lobotkom, to, to Ale potom ještě Lobotku, zlobodku, nejenom jednoho, no. Je to tak, ale aj tak akože velký kompliment od Seska ja. Fabregasa pre Stanleyho Lobotku, který v ďalšej sezóne opakuje, že fakt už dokazuje, sorry, že fakt prostě fantastickým hráčom a fakt ta kombinácia prostě Lobotka, McTominay, Lukaku, to je prostě <laughs> to je proste fakt geniálne a yes. to je ta os týmu Neapola. Kašle na kvadrače. A kámo je zajímavý, že oni hlavně hrajou na čtyři beky, ani nehrajou ani na tři. Nebo v zápase aspoň... proti komu hrali na čtyři, ale byly tam i zápasy, kdy hrali uh, na troch Já ja to ja koukám jenom podle právě toho, ale koukám, poslední i s tou Monzou hráli točíš na čtyři. Mhm, uh -huh, tam hráli těž. A i v poháru s Palermem, kde vyhráli 5-0. Jo, kámo, si měl mega nervy, že on prostě nedal Lukáka, vole, do toho zápasu s Palermem, že jo? Tam šel až v 77, píčo si úplně mohl nahrávat body, ono tam prostě nedá hrát, no. A tady... No, kámo, z tak jako poslední zápas hrajou jenom na 4. Nevím, kamoc... či to právě nebylo i tým, že David Neresh byl zraněný v posledních uh, zápasoch. Jo. Hele, poslední zápas, který hráli na tři stopery, tak byl z, uh, z Kaliáry, 15. 9. Mm -hmm poslední zápas co so hráli no to, na... to je skoro měsíc. A od té doby odehráli 1 2 3 4 zápasy, kde hráli na čtyři obránce. na čtyři uh -huh. Uh -huh. Tak ono to možná právě souvisí s tím příchodem jak Tomine, že jednoducho chce mu dát tu ofenzivnějšíšou pozici a tím uh -huh. pádom, ale nechce ho dávat na tu kvázi desítku v 3 4 2 1. Jo. si to tak. Možná s tím to jako souvisí. Je tam ale aj fakt uh, začal výborný David Nere, že tam prostě kvarečelia, je tam stále Politano, Mectomine, akože má z čeho uh, má z čeho prostě konte vyberať a mm. nehrá, nehrá nic jiné, hrá fakt ligu a tomu môže podľa mě náramně pomoct, že bude mm. mať úzky káder, pár hráčů, kteří tam bude nějakou meniť. a fakt jakože nejdem tu nikoho pasovat do pozície, že vyhrá titul, prostě máme sedem kol za sebou, ale mm. Zajka to s Neapolom fakt vyzerá takže velmi dobré, ale počkajme si na tie ďalšie náročnější zápasy, čakají tu, neviem, AC Milano, OK, které nemá formu, ale AC Milano, Atalanta, Inter, AS Rím, to je taká celkom séria, která podľa mňa bude mať trošku viac výpovednú, výpovednú hodnotu. No mm -hmm. a Luky, teraz taká kvízová otázka na teba, že mm -hmm. Inter, Inter, Miami bol najlepším týmom základnej časti mm -hmm. Major League Soccer, Opět famózní Lionel Messi. Mm -hmm. <coughs> Sorry. Pro kterého to byla 46. trofej pre, uh, akože v jeho kariére, Ale A vieš za, to, byl nejlepším za... strelcom tej základnej časti? Uh, daš mi jako napolo. Nebol to Messi. Daš mi Nebol to Messi. Suárez. to nikto z Interu Aha. Miami. Kamo, ty vole... Hrával v Premier League. Co? Dej mi ještě na povedu. Belgičan. Co, Mertens, ten tam nehraje, ne? Ten hraje furt v Turecku ještě, ne? Mhm. Mm Belgičan. Velký chlap. Hlavně tam nehral Premier League, jsem kreten. Uh, Belgi... Velký chlap, Belgičan, Lukaku. hrával v Premier League. Teda kurva ne Lukaku, ten vole uh, Felajny. Ne, Fellaini skončil kariéru. Okay. To by bylo už moc, kdyby byl Fellaini lepší strelec. Ty pičo. Kámo, Hrával i za Liverpool. Belgičan, co hrál za Liverpool. Benteke. Je to tak. To si děláš prdel, 23 gólů Benteke. Leo Messi iba 17. tak když Benteke... takhle, tak je to úplně píči, že jo? že vychválíš mi se, jako si tam hraje Libovi. Ale nejlepší střelec je Benteke. A <tějí> to je prostě prdele. Ty koleo, Leo hra fakt famózně v tom Interi Miami, jasný, ale trošku to... A kolik je Benteke mu ty vole? Benteke má aktuálně 33 rokov a užívá si fotbal v Holandsku. Ö, soker v, v, v Americe, sorry. Mm Hustý. -hmm. Tak bych řekl, že mu je mnohem víc, teda Benteke muž. Mu a tak to je zabitý Mladý jméno. kluk ještě? No. Tíče, tak to, to se docela dobře. Tak si je to trefím. Ako už když jsem povedal, že velký chlap, Belgičan, no, Liverpool, tak tam už zase. Jo, jo, to je pravda, Belgičan, no, je pravda no, jo, jo, to je true, no. no. Orig je stále vácečku, tam už moc neostávalo, no, ale no. musí si vzpomenout na to jméno, samozřejmě. No jasně, no, no jasně. To no. je, když no. jsme hráli po cestě VISTU, tu hru s těma. tak tou. Jo. Jo. Každopádně, aby jsme neostali iba pri Mesim, tak pálí i Cristiano Ronaldo 9 zápasů 8 plus 3. Takže pozdravujeme i toho druhého hráča, aby to nebylo iba o, o interi Miami a Mesim. A jak druhýho, také tie... Spíš třetího, ne? Ček si tretího? říkal Me Messi, Benteke a teď mluvíš o Ronaldovi. <laughs> Éru Messi, Ronaldo Podolský, střída, Era Ronaldo, Messi, Benteke. Přesně. <laughs> teda si představ, jak to všetci začnou vyťahovat, že prostě Bentek je lepší jak ten jak ten Messi v Major League Soccer, ale no, to ani no. veli lidi neví. No, urť, kamo, lebo to se nikdo nepozrie. Pro mě je to tak nová informace. A hlavně víš, že kdyby to byl nějaký Amik, tak si řekneš: "Jo, tak to je amík, Amik, ale kámo Bentek." Chapeš? To tě prostě rozbije, že nejlepší střelec je Bentek. No. Tak kamo, to velká věc. Aleš Ronaldo by se smiali, že... že ještě nemáme ty trika, vole. Jo, triko, že, že o Bentekem, vole. Piče. Ja. Ale víš, Ronaldovi se směli, že tam pálí aj taký ten, minulý rok to bylo, taký ten borec z Iránu, alebo z jaké to bol krajiny, mm. že prostě strašně měla gol tam dával, ještě mm -hmm, mm. před Ronaldom a i tam byl Ronaldo a něco všetko. Jo. A potom si pozříš tu Major League Soccer, a to nič proti mu samozřejmě, ale nejlepší mm. střelec byl prostě Benteke. <laughs> no a Roncek tam je jako S... reálně nejlepší střelec, nebo nevím, jestli letos, no. ale minimálně od té doby, co přišel, určitě nedal nikdo víc golu. A to, asi ne, to asi To, asi nie, to, asi to určitě te, ne, jako. Každopádně, pojďme o těch takých uh, drobnějších tém, které nám zabrali nějaký čas na také uh, dvě hlavné témy, které jsou teda nosnými částmi tohoto podcastu. A to je teda Karvachal uh, a potom samozřejmě ještě i ten, ten hák. Uh, Vopred se ospravedlňujem, že ak opět ten hák, ale je to prostě to nejhlavnější, co se aktuálně rieši. Protože... Jinak, so, sorry, sorry, jenom menší, menší vzůvka. Nejlepší střelec momentálně, jako letos, nejlepší střelec soudský ligy je Mitrovic s deseti golama, druhej Benzema ze sedmi, takže Benzema začal střílet, a třetí Ronaldo z pěti. Jenom mm -hmm. tak pro info, jenom letos. Pro info. Takže Mitrovič před Ronaldom a Benteke před Mesím, aby jsme to nějakou zavřeli. Sesně. <laughs> no a k tomu ten Hágovič, že je to prostě hlavná téma a je to dost možno prvý velký manažer, alebo manažer velkého týmu, opravím se, kterého, vy, <laughs> kterého vyhodí. <laughs> no a, ale začíná právě ještě tím Carvacalou. se ještě opravit, že první manažer. <laughs> malého mužstva neprostě <laughs> první No. je to prostě první manažer, kterého vyhodí asi možno Premier League no ale pojďme ještě porovnat toho samotného Carvachala který teda v zápase s Villarrealom, který Real Madrid zvládl 2-0 natrhol predný křížní ves, alebo roztrhal 3krát to má, jakože pretrhnuté, sám teda povedal že je to vážné zranění křížného väzu podstupil operaci a už se těší, jako začne s rehabilitací, že sa vráti jako zvěra a tým, že vlastně děkuje všetkým za všetky zprávy a tak ďalej a tak ďalej. Co týka samotného Karvachala, tak víme, že ten byl často odpisovaný minulá sezóna. V jeho podání byla fakt, že fantastická, famózná a to dokázala na tých majstrovstvách Evropy. Táto sezóna už je ale trošku v inom šate, Karvachal nepatril k takým by som povedal, že lídrom Realu Madrid. Můžeme se bavit, že kto je aktuálně nějakým extra lídrom, alebo kto je nějakým hráčem v nějaké extra forme. Každopádně Carvajal to teda rozhodně nebol. Jediná alternativa Luky, taká ta typická, budeme se ještě o nich bavit, je prostě Lukas Vazkes. Mm -hmm. Teraz otázka na teba, že Ako velká strata to bude pro Real Madrid, ten Karvachal? Hovoril jsem, že forma úplně nebyla typ top, mm. ale alternativa je prostě prerobený křídelník Lukas jo. o kterého kvalitách bychom mohli rozprávat. Samozřejmě, ne vždy je to zlé, mm -hmm. ale prostě, nechcem ho urazit, ale je to Lukas Vázquez. No, a není to určitě hráč, který chceš mít v základní sestave v těch nejdůležitějších zápasech, což si myslím, že ani nebude, protože vzhledem tomu, vzhledem, když se pojíme na věk Karvachala, a zároveň, když se podíváme na to dlouhé zranění, tak já očekávám v lednu příchod nějakého beka. Pravýho mm -hmm. konkrétně teda, ne nějakýho, ale pravýho beka. Uh, takže, takže, no, takže očekávám. Plus uh, samozřejmě otázka, jaká bude situace na stoperech, ale může tam hrát i Militao se posunul na tu pravou obranu. Takže, a nebo se můžeme bavit i o tom, že se nějaký, uh, nebo ne nějaký, ale že se posune jako levej back doprava což taky jako je samozřejmě možnost. Nebude to ideální dopředu, ale viděli jsme tyhle varianty, že se to děje, většinou se to děje teda s pravákama, ale, ale víš, viděli jsme i, i jako leváky, který hráli prostě, že bylo na levý obraně levý back a na pravý obraně taky jako levák. No. Není to mm -hmm. ideální, ale krátkodobě se to dá řešit. Plus tam určitě může hrát Lukas Vazkes, kterýho bych neodepisoval, takže by byl úplně tragický, ale souhlasím s tím, co jsi říkal, není to hráč do, do těch úplně největších zápasů a není to asi někdo, koho chceš mít jako jedničku. Podle mě jako squad player mm -hmm. dostatečný, ale nechceš ho mít jako jedničku. No. Takže takže podle mě ideál bude tam hrát teď ten Lukas Vazkes, plus tam může hrát Militálu do té doby, než v lednu někdo přijde. Mm, o těch náhradách se ještě budeme bavit. Já ja ještě tak dodám, že možno takovou dalšího náhradu by mohl být čisto teoreticky, ak by to fakt teda e, nikomu nešlo, aj Fede Valverde. Mm. To je taký hráč, že fakt ja, ja, ja. zahrá všade a ak by to teda v zálohe nějako neškrýpalo, nebo tam nikto zraněný, tak ještě aj toto mi jako napadlo, že ak je někto jeden z těch nejlepších a největších univerzálov, tak je to právě Fede Valverde ještě on mi nejako napadal. Samozřejmě, nie je to, ani z daleka to ideální řešení. Prostě Valverdeho chceš mít v, v tom stege zálohy. Ty si už načrtol potom toho Milita, že by měl hrávat že by mohl hrát napravo. Potom ti ale ostane vlastně stopérovi iba Rudiger a Vajecho jako jediné možnosti. A, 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 Alaba a jako sa vracia. Se vrací. Alaba sa vracia, ale vlastně po roku a po mm. roku ACL. s tím, mm. že vlastně už Alaba před ACL byl dost kritizovaný za jeho výkony, takže mm. tam je otázna vlastně a jeho kvalita a aktuálna, aktuálna forma. Mm. Teoreticky ještě na tom stoperovi by teda mohl hledat i například mm. s Rudigerem, tak vlastně hráli je proti, proti Villarealu, mm. ale zase ztrácaš tu šestku. Jo, jakože já bych to řekl takhle, sorry, že to skáču, ale priorita je pro mě jednoznačně stoper. Takže v momentě, kdyby tam nebyly dva stopeři, kteří jsou jako velmi dobrý, to znamená Rudiger plus Alaba ve formě, tak by určitě hrál Rudiger Militao a pravý obek, abych řešil jinak. Ať už Vaskézem, nebo přesnutím levý obeka, nebo tu variantu, co si říkal ty s tím Valverdem, která mi taky přijde zajímavá. Ale, ale mm -hmm. určitě priorita by pro mě byl stoper, protože to je prostě srdce toho týmu a nikdy bych neupřednostnil, že bych dal nějakého hráče na pravý obeka a oslabil pozici uprostřed obrany, která je za mě mnohonásobně důležitější. Luky, my sme to už jako rozoberali, ako že nejaký možný problém Realu Madrid. Už sme tu mali nejaký ten podkaz, že teoreticky by vlastně mohol v zálohe chýbať prostě nejaký hráč typologicky jako Tony Kroos. K tomu hmm. sa už nejako teraz nebudeme nejako vracať, ale rozoberali jsme to, že vlastně nepřišel tam stoper. víme, že Real Madrid se zaujímal o, o Jora. Bylo tam, dá sa podať asi nějaké uspokojenie s výkonami Carvachala a s tým, že vlastně tam bude, dá sa povedať, štvorica po vylečení Alabu, teda Alaba, Rudiger, Vajecho a Militao, tak neprekaučovali to přece, len trošku v tom Reále Madrid, že se uspokojili jednak s tím Carvajalom a jednak iba s tou štvoricou stopérov, kde tím čtvrtým Stoperom je teda, teda, teda vajecho. vidíme, že teraz to už fakt jo, jo, už se to musí dozelepit v té obraně uh, Realu Madrid. Souhlas. Jakože hele takhle, co se co se týče toho středu obrany, tam záleží, v jaký formě se vrátí Dan No, Protože on, pokud se vrátí ve, v, v dobré formě, tak je po, po, po problému. A co se týče pravého Beka, tak si myslím, že bez ohledu na zranění Karvachala, to bylo téma, který se mělo řešit to další léto. Že prostě jenom teďka přivedl Mbappého, který jako i když přišel zdarma, tak byl finančně hodně nákladný. Mm -hmm. a, a myslím si, že možná ani nebyl ten ideální hráč k dispozici. Teďka víme, Hakimi mu bude, bude mít rok do konce smlouvy po sezóně, že, jo? že má do 26, už je Hakimi. Pokud neprodlouží teda, ale, ale, zatím teďka má do 26 a možná i tohle může být jako ta hra do toho, že hele, Hakimi má roční smlouvu, pojďme ho prostě, nebudeme ho teďka s dvouletou smlouvou, nemáme šanci koupit, že ho Paříž neprodá, pojďme na to zkusit zatlačit v létě, když bude mít roční smlouvu. A myslím si, že právě pravý back byl, byl ten cíl Realu, No. No, ale až na to, to, to další letošní. To hovoří se o trendovi, si, že. samozřejmě. No, přesně, no, a, sí, ďalej, a da, da, ale... další věc je trend, ale za mě zranění Karvachala to jenom ury, urychlilo, respektive urychlí. Určitě ano, mm -hmm. že asi by ten pravivěk přišel bez rozdělu na to, ale otázka že jako podle těba ten Karvachal už prostě hrát tyto sezony nebude a ty hráči, či už to bude trend, alebo Hakimi, přijdu prostě až až v letě a my to může vlastně být to budeme taky může být, tak, jako celou že Za mě tohle taky může být diskutabilní, protože pokud se budeme bavit třeba o Trentovi, tak jasně, že oni ho nebudou chtít pouštět, ale v lednu už, nebo v januáru už bude moc podepsat smlouvu s Reálem zdarma. A myslím si, že když přijde nabídka na 20, 25 milionů, tak ho prostě pustí. Pokud on jim řekne, hele, buď se s Reálem dohodnu a odejdu tam zdarma, a nebo mě puste teď v lednu. A myslím si, že i tahle varianta může být ve hře, ale, Ty, až v, ale až v momentě, kdy on řekne 100% odcházím, mám podepsanou předběžnou smlouvu s Reálem. Buď mě puste teď, anebo už prostě odejdu v létě úplně zdarma. Tak maximálně jako v téhle v týhle jako situaci. No. Ale otázka Já to je... představit hmm. skrz aktuálnu formu Liverpoolu a to, že prostě oni bojují reálně, jako boju, to je jakože strašně skoro rozprávať, ale mm. zatím to vyzerá tak, že Liverpool prostě bude v tom boji o titul. Hrají ligu majstrov. Mm. Já si myslím, že těch 25 milionů asi okašlu a radši z toho mm. Trenta nechají. Jako je to je to samozřejmě taky možnost, no? tak je to určitě možnost. Jinak no. já jsem se snažil aj najít nějakých hráčů, kteří by byli volní, že by vlastně Real Madrid šel na štýl právě toho Vojtu šťastného v případě teda zranenia Ter Stegena. tam už ty alternatívy ale nie tak, tak lákavé jako v prípade Barcelony a Brankára, tak na pozíciu pravého beka, to teraz vyznie tak humorně, ale mezi tých najlepších hráčov, ktorí tam nájdete, alebo najznámejších hráčov, tak je Serge Aurier, tvoj obľúbenec Cedric Soares a Buna Sar. To asi velmi něje lákavé pro Real Madrid. No a trošku lákavejší je to ale na Stoperovi. Tam jsem našel dvě jména a tím prvým menom je samozřejmě Sergio Ramos, bývalý to hráč Realu Madrid a Joel Matip, který teda si stále bez klubu. Matip je voľné, jo? Jo. Tak to je extrémní halus. What the fuck? Takže... Jakože já ja jsem věděl, že skončil v Liverpoolu, ale tak nějak jsem automaticky očekával, že jako... Si najde angažma. To mě až šokuje, že jako Matyp je bez angažma. Stále bez angažma, no. To je jako hustý. Hmm. Luky, nějaká z těchto z alternativ uh, ti nějako prostě. No, jako za mě, jako mě určit, určitě ten Matip je za mě jako, že zadarmo úplně, že super posila. Jakože mega super. Už to není ten Matip z dvoch sezón, no, to se asi zhodněme. Jo, to určitě, kámo, ale je to jako hráč zdarma, který akceptuje pozici náhradníka a za mě jako Matip je super možnost. Jakože fakt super možnost. Je to, je to možnost, která je prostě z pro Real Madrid? Mm, podle mě jo, protože my se tady nebavíme o tom, že ten hráč má přijít jako obří jméno nějaký. Ale a to je pro nás, má... v našem světě, ale o světě Realu Madrid, myslíš si, že toto je možné a prostě nějak zrealizovatelné? Hele, už přišli víc, víc divný jména, kámo, do Realu. Ne v poslední Kto? době, kámo, tak volej tam přišel, <laughs> ten, ten, ty bych musel najít ty přestupy, ale přišel tam nějaký záložník, co prostě střídal v porosmusu. ty vole. Nepamatuju, kdo to byl, přišel tam na hostování tehdy. A to už jsou také ta éra, že přišel tam i Essien, přišel tam i No jasně. Ale v této době Realu Madrid si myslí, že taký hráč, jako je Matip, jako níž proti Matipovi, samozřejmě často zraněný, ale stále si myslím, že hráč s nějakou dobrou kvalitou, který prostě by to vedel nějak zalepit, ale mně to nepřijde jako riešenie v úvodzovkách hodné královského velikoklubu Realu Madrid. Ne, s tím souhlasím, že to vůbec není styl Realu. Není to, jako v stylu reálu to vůbec není. Mně by to dávalo absolutní smysl, jakože za mě totálně by to tam sedělo. Nevím, kdyby kám dostal půlroční smlouvu s obcí na rok. Víš, že smlouvu na půl roku s obcí na další rok? Mm -hmm. po, takhle, samozřejmě v momentě, kdyby jsem nepovedl sehnat ten pravý back, že jinak to nedává smysl, že jo? Tak ale pravý back se jim podle mě v januári zohnať nepodarí. Že oni no, no budou právě, právě. míry po tej dvojici Hakimi trend. Mm -hmm, mm -hmm. Já tomu neverím, že toto je nějako možné. A zase nemyslím, že Real Madrid bude se snažit nějako zalepit tu pozici pravého beka, že koupí nějakého hráča. Ne, já to ne. To určitě ne. Len ne, ne. takého hráča. Ne, že ne, prostě ne, ne, za ne, ne, 20 milionů z německé Bundesligy. Tomu neverím. To prostě to... bude muset být hráč, který má ambiciu být jednotkou v Real Madrid. Buď, anebo někdo jenom zdarma, jako krátkodobý zalepení. No ale zdarma, vravím, je tam Orier, je tam Cedric a je tam Bunasar. No právě proto se bavím spíš o tom Matipovi, víš? Mhm, mm jako, vravím, v mém světě Matyp je prostě uh, fajn řešení, ale mm -hmm. nepřijde mi, jako, že by Real Madrid v zime podpísal prostě uh, Matypa, ale zase na druhé straně si hodil velmi dobrý uh, komentár typu, že v čom je horší motiv, než Choselu. To je zase, jakože... To je velký point, no. Dobrá úvaha. To je dobrá úvaha. To je velký point na, jako, to je jednoznačeno. Prostě Choselu hmm. taky byl vlastně hráč, který by si vůbec neřekl, že že to je, jako, no, to žádná hvězda jako ani nebyl, ale prostě přišel, odve, byl jasný náhradník, od začátku dokonce byl jasný náhradník, nikdy neměl ambici na základ a, ale šel tam s tou pozicí toho náhradníka a věděl, proč tam jde. No? Mm -hmm. A splnil, plně, splnil podle mě víc, než se od něj očekávalo. No, Teraz je možné, že je trošku chýba. Na druhej strane, ako píše aj Matej, tak Choselu bol odchovanec. To zase urobilo podle mňa aj to nejakú, tu, tú, mm -hmm. ako to povedať, že zahrali sme to trošku na, na srdiečka, ako presne píše. Uh, má skúsenosti z La Ligi. Mm -hmm. Na druhej strane tiež dobrý, dobrý, protiargument, alebo dobrý, dobrý point je ten, uh, to nám píše práve Kamil, že údajne teda Real Madrid môže využiť to pravidlo, že kúpiť někoho z Podobně jako se kedy koupil právě Brandway. Wade. si na tu hmm, takovou v tom? Ale vem. otázka je, že koho tak koupí za tu výkupku? Z, že kdo má jakou výkupku? A či ty hráči jsou prostě uh, hodní toho Realu Madrid? Protože to by, to Real by Madrid bude kámo, prost... a, a, Sorry, ale to by podle mě musel být odchovanec Realu, který mu se někde daří. Mm -hmm. Jakože, no... Protože víš, od toho odchovance by ještě schovali buď odchovanec, anebo někdo zdarma, no. Jasné, jasné. Hmm. Ta, takže ono je to fakt také trošku... Hm. Že já si skoro myslím, že to bude asi... Kdybych si měl asi, že jako rozhodnout, alebo nějako tak uzavřit to, že ako to podle na Real Madrid vyřešit, tak to vyřešit tým, že to bude lepít. Ty vole, já si jako myslím, že někdo přijde, no. Ale kdo? Fážně veríš tomu Matipovi? Ty vole, tak jako podle mě mimo hru není ani ten ramos, protože jako fanoušci by z toho byli... No, v realu se nevrací, či? No. <laughs> Byly podle mě jako jiný situace, no. Víš, jakože myslím si, že za normálních okolností taky ne. Mm -hmm. Ale vlastně já bych si ho tam přáli zpátky jako vidět, jakože kdyby to mělo být takýto fanouškovský, tak já bych tam nejradši viděl Rámose. Mm -hmm. Ale fotbalovou kvalitou Ramos alebo Matip? Matip. <laughs> bych si vybral, te, jako v momentální situaci bych si vybral určitě Matipa. Ty? Ako fakt ten po... Podle mě těž, je Matip kvalitnější. Mm. Ale zase, když to, to, fakt tak prostě pověš, že či Matip alebo Ramos, víš, a pověš Matip, tak zase se tu bude strašíme lidi prostě opouštět, ale by se, no se my se, my se nebavíme kvalitě. o kariéře, že jo? My se bavíme o tom, jako teď mm. v momentální situaci, kdyby si mohl podepsat někoho do svého klubu, tak si myslím, že si 99% lidí nad 15 let vybere Matipa. Mhm. Mm nad 18 možná radši. Jasné, no, jasné. Takže, vravím, no, Zajme trošku podcenění zo strany teda uh, Realu, uh, Realu Madrid co tej uh, tej uh, tej obrany a toho, že ako to může teda celé dopadnout. Vidíme, že prostě Real Madrid dá celka teda pokračujú, pokračujú ďalej. Uvidíme, ako to vyriešia. No ja som, som trošku taký skeptický voči tomu Realu Madrid. A to je taký návrh uh, pre teba na stavku. Do toho asi půjde, že to také možno trošku riskantné z mojej strany, ale Barcelona vyhrála ligu, nevyhrá to Real. Mm -hmm. I, jdeš do toho? Já se dopojím na tabulku, protože já vím, že Barce se daří jak svině, Tam jo. v tabulce Barcelona je prvá, dva body, tři. Nic zásadné, ale klasiko před nami. Mm -hmm. o, asi pojďme klidně. Kolik to je? Tři body jsou. Jo, to pojďme dát klidně. Jakože teď momentálně je Barce na tom mnohem líp, a pod flikem jim to fakt jde, Lewandowski pálí jako magor, ale to pojďme dát, toto je taková, že sáska podle mě pade na pady, no. No právě, že to jako, že o nič, nič velmi, to je také pade na pady, že kdyby si přišel s tou druhou verzí, tak asi by jsem do toho išel, ale já si myslím, že právě ty uh, zranění a uh, nevím, uh, neforma Bellinghama, všechno tak dokopí, mm -hmm. že to prostě nějako si hovorím, že by to mohla vyhrať Barcelona, Samozřejmě pre mňa favorit je stále Real Madrid, ale ako dostávky by som celkom mm. do toho aj, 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 aj išiel, Takže proto som to nějak navrhol. S tým, že teda Real Madrid stále pokračuje v neporazenosti v rámci teda už iba La Ligy, keďže cez týždeň teda prehrál Real Madrid z Lille 1-0. Celkom by som povedal zahambujúco. No a takou hlavnou témou bol teda uh, Bellingham a teraz si budem udobrovat všetkých fanoušků Barcelony, to je možná i poteší. Ne to, že si ich snažím nějako, udobřit, ale jakože tento funny fakt ich možno poteší, uh -huh. že Mark Casado a Eric Garcia mají rovnaký počet gólů a asistencí jako Jude Bellingham v této sezóně La ligy. Uh -huh. To je taký celkom zajímavý fakt a ještě taká jedna tiež statistika trošku banterovská je ta že jak bychom teda rátali všetky nepenaltové góly v Lalige, tak vlastně Robert Lewandowski má 9 a štvorica Bape, Vinicius, Rodrigo Valverde, jich má tiež 9 dohromady. Takže to jsou také bezvýznamné statistiky, které o ničom možná nerozprávají, ale. Ale co Fajm, se týče toho Beliho, tak já si, já mě, pro mě to není jako nějaký velký překvapení. Já si, já si třeba nemyslím, že Bellingham někdy číselně překoná tu svoji první sezonu z Realu. Myslím si, že no. jedině, kdyby jí mohl překonat, je, kdyby se vrátili k tomu rozestavení, že by hrál Viny, Bellingham a uh, Mbappé. Jakože prostě by nehrála ta trojce, kde hraje Viny, Mbappé a Rodrigo, ale jeden z nich by se posadil a bylo by to tak, že by hrál Bellingham vlastně zase tu falešnou devítku. Toho útočníka skoro. Mm -hmm. Ale myslím si, že ze zálohy je absolutně jako nereálný, aby Bellingham dosahoval těch čísel, který dosahoval minulý rok, což je dost důležitý point, že on je nedosahoval ze zálohy, ale on je dosahoval z té falešní devítky. Mm -hmm. A já si myslím, že už, že už jakoby to, to prostě podle mě nikdy nepřekoná, pokud ho znova do té pozice nevrátí. Mm -hmm. Jakože je, jako maximálně souhlasím, ja, jak, prostě... po, Pojďme možná do toho, jaký si myslíš, že na, jak na tom bude číselně letos Bellingham a srpuděl, tak je na tom teďka číselně. No, jako jsem povedal, Casado a Eric Garcia mají toho viacej, jako aktuálna bilancia Bellinghama v všetkých zápasoch, to je teda super pohár Liga Majstro a La Liga, 8 zápasov, dvě asistencie. Mm -hmm. no, Já tak... si myslím, že to bude 10 plus 10, max. Že bude mít celkem 20 bodů, jo? Mm -hmm. Tak to já klidně půjdu do toho, že ne. No, ako, to já jsem byl, že to je max. Že to je ten strop, který bude mít. Mm -hmm. Já ja nechcem jít a... vyšší ani podobně. To jsem to povedal, že to je za mě strop, který dosiahne. Čiže já se skoro přikládám na tu, že to nedá. Akože, Chápu, že 20 je max ten a když se, když, se bude, bavit Liga plus Liga mistrů, tak do kolik by si šel do sázky, že dá Bellingham? No tak, jako so, jsem povedal, já ja jsem to povedal, v všech soutěžích, 20 no. kanadských bodů. No dobře, ale co by pro tebe bylo, že by si sadil, že to dá určitě? Nebo to, čeho by si jako okay. chtěl Tak ono, už když pověš 20, to už to možná někoho vytočí. Ne dobře, ale pojďme, pojďme jako jenom góly klidně pojďme dát pryč asistence. Má, má prostě kolik dá gólů? Tak kolik ono dá... s gólami to bude trošku náročnější. Ty, ty gólo pro mě nebude tak vela, lebo no. on jako náhle nebude kopat, nekope vlastně ani ty penalty. Kámo, minulý rok, v minulý sezóně měl 23 gólů, jo? Plus k tomu 13 asistencí. A pojďme neřešit asistence a pojďme jenom ty góly. Kolik si myslíš, že dá Bellingham gólů? Liga plus Liga mistrů. Ať zase dáme pryč prostě ten pohár, protože tam to vždycky tam jebnou v nějakém pohár. No jasně, Myslím, to, také to to, to zkresluje vždycky. No. Pojďme Liga plus Liga mistru, a necháme tam normálně i tu... Když jsem povedal, že maximálně očekávám 20 kanadských bodů, uh -huh. tak gólu bude 6 alebo 7. Kolik? 6 alebo 7. Tak to by jako asi jako mělo, ale a sno. Myslíš? Je, tak jako 6 gólů kámo by asi jako rád měl, že jo? Nevím, já si idem teorii, že právě ty góly vezme Mbappé a Vinicius a že pro Bellingham a Vela něj ostane. Mm, no, tak, tak, to, tak to nic, to ne. Já myslím, že než třeba 10, do 10 bych ještě šel. Ale 6-7, asi to je píčovina, asi, no, jakože jako, se do toho tam zbytečně jevat. Pokud si myslíš, že dá věc, tak povedeš, že to dá věc. Já si právě myslím, že něco takového právě dá, no. Já si myslím, že to bude někde okolo těch sedmi, no, že 6-7, jakože. Ako za mě je Bellingham aktuálně jedno z největších zklamaní této sezóny. Viem, že to souvisí s šťastí i s jeho pozíciou, že se to mm. prostě zmenilo a už nie je tak na a už prostě nedává tie magic momenty a podobně, ale ako ani ty výkony nejsou ani zdaleka tak dobré a už jsme o tom rozprávali, že Bellingham prostě není Kevin De Bruyne. Preto som možno skeptický voči jeho číslam z tej pozície toho záložníka pohybujúceho sa hlbšie v strede poľa že prostě, a že to prostě ukradne ten Bape a ten Vinicius, to je, to, je jeden... to to, ani je, že útok na Bellingham, ale jednoducho, když máš dvoch takto silných hráčů, tak vidíme to například pri Haalandovi, že si ty dává rovnaký počet gólov, ale Haaland je no. tou hlavnou postavou mm. a jednoducho ty ostatní hráči okolo něho mají menší čísla gólové. Já si právě jo. myslím, že to bude v Real jako Madrid. Ono to, co by, no takhle, ona to, co by Beliho mohlo zachránit, je to, že se v pozdější fázi sezóny přepne na to, co bylo minulý rok. Víš, že bude ze strany viny s Mbapem a Beli se posune zpátky na tu falešnou devítku. To je mm -hmm. to, co by ho jako mohlo, to je to, co by mohlo Beliho jako zachránit, respektive jeho čísla by to mohlo zachránit. Mm -hmm. Ale podle mě se musíme tak, alebo že fanoušky Realu Madrid by se podle mě mali nastavit na to, že Bellingham nie je ten hráč, který bude mít pravidelně těch 20 gólů, že ako to bylo v polové hmm. sezóně, že Já ono myslím, to může že... být zprázané hmm. ani zmyselným hejtom na něho. Hmm. Lebo že všetci budou teraz po první sezóně očekávat, že Bellingham bude pálit 20 pravidelně. Hmm. Za mě, za mě nedá prostě 20. Neříkám, že nikdy, ale nebylo by pro mě překvapení, kdyby těch 23 gólů, který měl a 13 asistencí, už jako nikdy nepřekonal. No, a pojďme si úprimne, vôbec by to pro záložník dávat 20 plus gólov, hej? No nikdo. To, Aby toto jsme dával boli Lampard, To dával prostě. no ide to, to je samozřejmě, To je jako jednoznačně. To, to prostě kdo dával? To dával Lampard, kámo. A jednou no. se to povedlo jaj, Jajovi Turemu. No. Ale jako pravidelně Takže... to dával jenom Lampard. To, tohle mě nikdo jiný nedával nikdy. Jako. A je to pravidelně, Luky, nevím, či je tak na hraně. No, jasně, on dával prostě těch 15, 16 a takhle, víš, jakože. Ale kámo, mm. jako měl, podle mě Lampard jako měl, v, jakože v Chelsea, no prostě Ranec měl podle mě v průměru někde okolo té dvacky. Nebo, nebo takhle, ne možná úplně od začátku kariéry, ale v té době, o, dejme tomu od Muriňa, tak už tam měl kámo každý rok skoro 20. To tam fakt jako pálel. Po všech Ty... soutěžích. Súťažiach... No, no teď jo, tak velkým no, měl napríklad... taky súťaží. Ty krásoluky, ale tak toto je čo za sezónu? No. Ako veri, verím, že to není nějaký, jako nějaká chyba na transfermarktě, no. ale keď se pozriem na na a sezónu 2009-2010, tak v rámci Premier League má Frank Lampard 22 plus 16. Ne, no. to je jako kámo Lampard byl fakt jako magor. <laughs> Tko, Lampard jo. byl fakt fakt jako extrém, jakože on, on fakt tam sypol rakety těch gólů. Mm. Samozřejmě má penalt, to třeba povedať. No, tak penalty jsou součást fotbalu, jakože to... Si dával Lampard na matikulu fakt rance, jakože fakt rance. To podle mě jako Bellingham v životě se podle mě ani nepřiblíží gólům za kariéru, který dal Lampard. To je úplně unreal pro něj. Podle mě. No, Lampard navýšil nějaký 250 gólů za celou kariéru. No, to jsou fakt nezmysly. Takhle, do... takhle, takhle zase, jo, co je, je důležité říct, Beli mu je prostě kolik, 21 teďka? Myslíš, že 20. No, dokonce. Víš, takže ono zase, on může vyrůst ve většího, víš, že může se ve spoustě věcí, on je fakt extrémně mladý, na což se jako zapomíná, že jo? A... No a on může vyrůst a on za pět let může může dávat každý rok 20 gólů. Ale momentálně, momentálně tím skillem, který teď má, s tím, jak hraje, tak si nemyslím, že abych jako by neříkal celou kariéru, tak si nemyslím, že v následujících třech až pěti letech by překonal tu úvodní sezónu. To si nemyslím. Hmm. Ale může se stát, že samozřejmě... Byling, no, víš, tak si nemyslím, že do, nějak, do, 25 podle mě jako to nepřekoná. Potom samozřejmě jo, může mít nějaký pík, třeba bude 28, 29, tam může mít nějaký pík a bude tam pak si jak Lampard. Ale... Hmm. Ale ale nemyslím si, že, že by prostě celkově překonal ty čísla Lamparda za celou kariéru. Sámko ještě je doplnil, aby, aby jsme nezabudali ani na Delealiho, který tam dal 20 raz, právě z pozice toho Bellinghama. No jasně, ale to bylo jedno, je že? že jo. To bylo raz, ale jakože dal těch 20. Ty záložníci, jakože asi to vedě dať, ale musí to být asi velmi specifický záložník. V nějakém specifickém hernom systému. No jasně. Hej, to... A hlavně vím si, že Ali hrál prostě jakoby, uh, jako by jako útočník. No, backup strikera. On, tak Havertz taky se přiblížil někde k, uh, k 20 gólům v Leverkusenu. No. Určitě. Určitě, kámo, protože on tam měl raketu, on tam měl fakt randál a to to, ale taky hrál prostě tu pozici toho Aliho, že jo. Tu falešnou mm -hmm. devítku, která nebyla jako kreativní záložník, který má rozdávat, ale má hlavně dávat góly a útočí z druhé vlny. Mm -hmm. To byla mega mega podobná pozice Alimu. Jasné. No, takže takže tak, no. Takže tak, no aby sme od Bellinghama prešli ešte aspoň, aspoň trošku k Manchester United a nejaké tie témy od Manchester United si potom přesuneme ešte na tak rozoberali jsme v minulom podcaste budúcnosť ten hák, ktorá aktuálne teda vysí nejako vo vzduchu s tým, že teda má být ten meeting v útorok, my to naháme v pondelok niekedy o jednej, takže vy už možno viete nějaké rozuzlenie, my to rozuzlenie ešte teda nevieme, môžeme o tom iba nejako špekulovať, takže si to necháme právě takto na záver. Mám tu nějaké statistiky, které teraz prečítam. S 8 bodmi za dvě výhry, dvě remízy a tři prehry je to najnižší počet bodů Manchester United v prvých 7 zápasoch ligovej sezóny od ročníka 1989-90, kdy měli United teď 7 bodů. Nakonec skončili na 13. místě. bylo to pod vedením Sir Alexa Fergusona a vtedy vlastně United skončili na nejhorším umiestnení pod týmto manažérům na 13. místě. Když to možno tak trošku ještě dáme už do tej novodobej éry Premier League, protože toto bola ještě stále ta First Division, tak když to dáme do éry Premier League, tak se jedná o náš najhorší štart do sezóny Premier League, no a Erika ten Haga určitě nepoteší ani fakt, že ak sa pozrieme na tri najhoršie štarty do Premier League po tých 7 zápasoch, tak sezóna 2024/2025, 8 bodov, Erik ten Hag, sezóna 2023/2024, 9 bodov, tréner Erik ten Hag. No a tretia najhoršia sezóna alebo tretí najhorší vstup do sezóny je sezóna 2019/2020, 9 bodov, tréner Oleg Gunnar Solskjaer. Luky, rozoberali sme teda budúcnosť Tenhaga, že má prostě ty dva zápasy, my tu nemusíme nějakou sebe rozprávať. my jsme dva fanočky, kteří teda už jsou trošku dávnější za odchod ten hága. Každopádně v médiích, se rozprávalo o tom, že právě tyto dva zápasy mají být nějakou rozhodujúce. Skončili teda dvomi remízami, 3-3 proti Portu, 0-0 proti Astonville. Luky, ako si myslíš, že to dopadne? Ostane ten Hag manažerem United? Alebo vážně? Jo, jo, jo. takhle, my jsme se o tom bavili v tom minulém podcastu, že jo, to bylo minulý týden. A my jsme se přece bavili o tom, a já jsem říkal, že si myslím, že zůstane trenér United i v momentě, kdyby získal třeba jenom dva body, <laughs> což se přece jenom stalo. Uh, že jsem říkal, že kdyby oba dva zápasy prohrál, tak si myslím, že by letěl, ale že, že myslím si, že ty, no prostě, že neprohrál ani jeden zápas, tak já si myslím, že zůstane minimálně do dalšího kola. Myslím si, že nevyletí přes tu reprepauzu. To znamená, a nevím, s kým hrajeme hned po reprepauze, ale myslím si, že ten zápas ještě odkoučuje on. Myslím, že je jeden z dvojce Brentford West. A to, je asi jedno úplně, co je to za zápas. Tam jde jenom o to, že prostě vydrží tu reprepauzu. Já, já si nemyslím, že ho teďka vyhodí. nevychází to z ničeho, ale, ale klidně může mít jako do krátkodobí sásky. Já, já si fakt nemyslím, že ho vyhodí a já, já si myslím, že, že dostane ještě čas. Neříkám, že s ním souhlasím, ale myslím si, že ještě dostane čas. Mm -hmm. Ty kokos. Jako, já doufám, že tvá partpovedně vyjde. No, já taky doufám, že nevíde. <laughs> Já, já, doufám, já, já, budu, já, budu, já, budu, doufat, že vyjde jenom v momentě, kdy se sadíme. <laughs> to bude jediný, kdy budu doufat, že vyjde a pak doufám, že hned na další ho vyhodí, ale jakože... Že ty normálně, du, ty normálně, obetuješ dobro klubu na to, aby si prostě získal jeden bod proti mě v sáskách. Kámo, krátkodobě, ale sásky, sásky jsou všechno. <laughs> Kámo, jak jsem fandil minulý rok, komu to bylo? Manchester City, Manchester City. Fandil. Jo, no. Kámo, prostě, když když se sadíme, tak prostě fandím kakas no v tomto s tebe jako uh, s tebou sásky nejdem protože já mám tiež pochybnosti či ho po dvou remízách vyhodí mm -hmm. já jsem byl taký že ak prehrá s tou Villa, tak ho vyhodí mm -hmm. ale nevím ta remíza Ako já jsem byl prekvapený že ten hák nepřišel s tým že na Villa padl Bayern Mníchov v lige mistrů a my jsme tu nepadli že jako že snaž... s tým nepřišel aspoň zatím ale teda taký rozhovor nebol. nevím ale přišel s tím, že máme. No, <laughs> s tým přišel. K tomu se dosadíme práve na hero. Já ja len doplním, že aktuálně teda United je na 14. mieste s 8. bodmi. Náš bodový zisk je aktuálně na úrovni Bormusu a, uh, Bormusu a Westhamu. a West Hamu. Brentford má o 2 body viacej, Nottingham má o 2 body viacej. No a za nami je vlastně už teda Leicester so 6. bodmi, Everton s 5. To jsou vlastně mužstva, které nás ešte možno vedia preskočiť v najbližšom kole. Everton samozrejme už trošku náročnejšie cez to skóre, ale minimálně se nás vedia, vedia dotiahnuť. Lester na, Leicester nás teda vie aj nejako, nejako preskočiť. To XG budeme ještě rozoberať, pretože se nám trošku kráti čas. každopádně ešte vlastně po tom zápase s FC Porto sa mi hrozně páčilo, ako povedal ten hák vyjadrenie, že sme v procese, len čakajte nesúďte nás teraz, súďte nás na konci sezóny. Ako, ja som tu minule opakoval v tom podcaste 659 investovaných miliónov. Uh -huh. Asi 15 alebo 16 nových hráčov za 3 prestupové letné obdobia. Uh -huh. A najlepším hráčom na hřisku je Johnny Evans. to je píče, který, ano, je jednou z těch posíl, které on privědol. Velký respekt, virtuální klobuk dáváme dole. Ale trošku to je také, že na zamyslení, yes, yes. či něco po... v tom klube není zle. A potom, co jsme utratili 120 milionů za šesku, tak hraje šesku Eriksen, <laughs> který přišel <je> zdarma. <laughs> Velká. Já ja si myslím, že ten hack by se asi mal zaměřit iba na těch hráčů zdarma. K mu to tomu však, celkom jde. No kámo, ale ty mu do výborně, jakože... Říkám, Eriksen je bomba třeba. Za mě Eriksen je letos lepší než Majno. Já už to říkám asi třetí podcast po sobě, ale mně se Eriksen líbí mnohem víc než Majno. Když jsme to právě rozebrali na našem Discordě, No. Na že prostě jako keby. Nehovorím, že Majno je úplně, že zlý, ale prostě také to nadšení z minulé sezóny už dopadlo, ne? Jo, za mě je největší problém v tom, že on fyzicky nestíhá. To je fakt velký problém. On fyzicky vůbec nestíhá. A je to jako, že fakt. Jako, myslíš fyzicky, že nevládze? Aha, za mě jako, ne, že by vole by byl nějak extrémně pomalejší než minulý rok, ale podle mě teď je to jako víc, víc vidět, protože opadlo právě to prvotní nadšení. Kamo, zase to budeme přirovnávat k frajerkám. Víš, že prostě když jsi fale s frajerkou na začátku, tak je všechno bomba, vole. Je to je všechno nový, těšíš se, říkáš si, to hustý. A stejný to bylo s Koubím. Víš, že, je, huž, víš, že no, novej týpek v týmu, říkáš si, ty konečně něco, co je, co je jako fakt bomba a je to jiný. Co jsem dlouho neměl. Přesně, něco, co jsem dlouho neměl. Fůj jsem, víš, viděl toho Kasemira, pak tam ti tam naskakoval ten blázen Mount a, a najednou ti tam, víš, přišel tvé mladý, mladý koubí. Prostě říkáš si, tvé, to je bomba, tvé, mladá krev, ty vole, a, a ještě takhle šikovný. A on je výborný na míči, ale za mě potřebuje mega zapracovat na pohybu. Ale že fakt mega. A teď se nebavím o pohybu jako o inteligenci pohybu. Tu má výbornou, protože on určitě na mě někdo tady může vytáhnout statistiky, kolik má zachycených míčů a kolik toho má fantastický předvídání hry jako koupí. On je podle mě jeden z nejlepších hráčů, co se týká uh, získávání míčů, zachycení přehrávek a tak, což je na jednu stranu pravda. Ale na druhou stranu, on podle mě bude jeden z nejhorších, co se týče bránění jako nějakého driblingu. Protože, kámo, okolo ní každý oběhne. Víš, jak to myslím? Já nevím, to dobře mm -hmm. vysvětlil teďka. Nemám teď čísla připravené, ale mm -hmm. každopádně to priladně k tým frajerkám je dobré, že prostě... Já bych se mohl stále napísal na tu soupisku, přiznám se, mm -hmm. ale Ako, ty vole, nie som tu z něho nějakou už hotový, vieš, že prostě... Ne, souhlasím. A, asi je to hodně ovlivněné i tím, že Eriksen je fakt výborný jako. Eriksen hmm. fakt letos hraje fantasticky, jakože je to podle mě ovlivněné i těm, protože on to není o tom, že by Kobe byl nějak tragický. On pořád patří jako k tomu lepšímu, co, co náš, jako, uh, náš kádr jako nabízí. To určitě jako patří k tomu lepšímu. Viděli jsme i na mistrovství uh, Teďka prostě Evropě. na mistrovství, jo, na mistrovství Evropy teďka jsme viděli, že hrál výborně z do hmm. Víš, že nám tam dal něco, co ten tým neměl dodal tam ten klid a v tom on je fantastický, jenomže, a možná je to i tím, že vedle sebe měl prostě Deklana, který to tam ubránil sám, že jo. To je taky možný, mm -hmm. no. To je taky prostě možný, no. Že my tam nemáme toho druhého a že kdyby, kdyby, měl vedle sebe Kanteho, jenomže to jsme říkali u Pogby, vole, tohle přesně. Víš, že Pogba by byl <laughs> fantastický, ale furt vedle sebe neměl tu šesku a jediný, kde fakt fungoval fantasticky úplně po všech stránkách, tak byla Francie, no, protože měl vedle sebe Kanteho, on za ní udělal tu defenzivní práci a on se mohl soustředit jenom na tu ofenzivní a kámo Pogba ve Francii byl jako jeden z nejlepších záležníků prostě na světě. o, o Jako all, all time. Jako Pogba ve Francii byl prostě nezastavitelný. Ale v United byl za mě ta, taky spo, spoustu času dobrý, i když se mu to jako nedá ten kredit, ale, ale spoustu času i špatný, Ale nikdy nebyl jako nikdy tam nedokázal ukázat to maximum, protože se furt řešilo, kdo bude hrát vedle něj a kdo bude hrát za ním a vlastně nikdy se nevyřešil nikdo, kdo bude ten čistič tam. No. A, a, podle mě Kobe je ve spoustě věcech hodně podobný Pogbovi. Mm -hmm. Takže tak no. Ve spoustě věcech ne, zase ve spoustě věcech jsou jako úplně úplně jiný a ve spou spoustě věcech jakože taky víš, že absolutně jako geniální hráč samozřejmě vzrůstově je to úplně něco protože Pogba byl prostě silnej, velký, Kobe je prostě malej, malej, malej Mozart, že jo. Ale, ale uvidíme, no uvidíme prostě co ten Ugarte. To tam, prostě on by potřeboval fakt někoho, vlastně někoho jako Ugarte by potřeboval do sebe. A otázka, aby, aby jenom prostě on dokázal navázat na ty výkony, který předváděl v Portugalsku. No. Jo. Budeme ještě o Manchester United pokračovat. Máme tu ještě, uh, budeme pokračovat právě v té téme těch uh, stopérov, útočníků. Budeme se právě bavit ještě o Paulovi v, v Barceloně. Takže i Ligu mistrů trošku tak z krátkosti rozoberieme, keďže tam ideme tím novým formátom a zatiaľ stále ešte vlastně nevieme, čo sa v tej Lige Majstrov nejako udeje, aj keď možno môžeme už trošku začať nějakou dedukovať alebo rozoberať, to má aké šance. Každopádne ešte stále to nie je nejaká veľká téma, ta Liga Majstrov. Takže každopádne pokračovať teda na Hero, ak som už povedal, tými témami, ktoré tam máme ešte pripravené. No a pridáte sa k nám, ak ste na, ak ste na Hero a na Discordě, tak príďte. A ak nie ste na Hero, tak príďte tiež. Luky, možná čím... nějakou zázrač, zázračnou frázičku? A dávám dneska, jo, dávám zázračnou frázičku a to je jenom jedno slovo. Pogback. Je to tak. Je to pok tak. Back. Jdeme na hero Pogback a má boj, je zpátky. A vidíme se, vidíme se na hero, takže mějte se hezky zatím. Ahoj. Čau tě. Nebude to asi úplně objektivní, protože Kevin, vole, víc co, čísla tonda s... So s Modričem, Ligy mistrů a tak, ale pro mě byl Iniesta asi nejlepší záležník, který ho jsem kdy viděl hrát prostě. No a samotný Paul Pogba povedal, že konečně jeho nočná mora skončila a je, že je za ním a že se těší na den, kdy může znova nasledovat svoje sny. Jako on si ho prostě vybral, že jo, jako toho delikta, víš, jakože na druhou stranu třeba Mazraoui, tak na to nemůžu říct špatný slovo. Ten za mě hraje jako velmi dobře.